jsem Maki a vítám se další Roblox s Anou. Jus. A dneska tady máme Painting Simulator, budeme barvit. Něco podobného jsme už točili, myslím, že nebo ke mně, nevím teďka. Ano. A teďka jsme prošli jakoby tutoriálem a teďka tady máme jako první lokaci. A normálně my si tady vybíráme barvy, s kterýma vlastně my budeme vlastně neže malovat, natírat nebo přebarvovat auta. Sprejovat. Sprejovat. V podstatě jo. Máme tady na výběr samozřejmě zelenou a červenou nebo růžovou, nebo uvidíme, co to bude za barvu. Teda tutoriál byl takový hodně zlouhaj, protože jste tam museli udělat 100%. Dělali jste tři barvy, nebo tři věci, které jste jako obarvovali a prostě to muselo být úplně jako do detailu všechno udělaný. Ale já tě moc nepotěším, ono to je i tenhle ten level, vždycky ta určitá práce, jo. Do který jako my vlastně jdeme, tak vlastně tam dole máš ten, to napsaný, jako kolik máš procent uděláno. Jo, taky jsem si všiml. A musíš mít prostě komplet, že celý level prostě na 100% udělaný, to, no tak to jako je štěpný. Zase je dobrý, že vlastně to nemůžete odfláknout, protože když jsme dělali ten jiný painting simulator, tak tam jsme to dělali jako lážo pláže, že prostě ať to je jakoby všechno. Ale jako nemuseli jste dělat úplně všechno, co bylo na té mapě. Což jako bylo dobrý. Protože jste si udělali jenom takový ty největší plochy a vlastně jste si vydělali na nové věci a zároveň i na další level. Což tady fakt musíte prostě po tom levelu, nebo každý level musíte mít na 100%. Takže to je pro takový ty lidi, bych řekla, který jsou fakt hodně pečlivý. Takže si jo, myslím, že těm se bude určitě tato hra líbit. Třeba ty, co, já nevím, asi teďka v této době už asi jako moc nemalujete, nebo prostě nekreslíte, nebo nemáte ty omalovánky. A znala jsem pár lidí, kteří úplně nesnášeli, když jste přitáhli. Jo, to byla třeba babička, ta úplně taky vždycky úplně, že prej nám, si pamatuju, nebo já si to teda nepamatuju, ale vím, že mamka mi vždycky říkala, že moje babička vždycky nás peskovala za to, že tady si přetáhnul, ani do školy tě nevemou. No. Ježiši, no já to naštěstí teda neznám, dobrý, na mě byli všichni hodní, já jsem teda moc nemalovala a většinou tučňáci neměli černou a bílou barvu, ale většinou modrou a fialovou, jo, nebo takovýhle prostě nějaký švihlý barvy. Cože? Já nevím, mně se asi moc jako nelíbily věci, když jste museli kreslit přesně podle nějaký předlohy, takže jsem si dělala vlastně svoji barvu. Taky měla prostě bujnou fantazii, prostě řekněme si jo. To. Tak je to mnohem lepší, než když dostanete malovanky a prostě barvy vlastně to, co už vlastně na jedné straně je vybarvený přesně tak, jak máš dělat. No jasně, no. To tě jako chápu. Takže tohle jako takový... Musíte to dělat teda podle předlohy, musíte mít prostě zdalený auto, jako hezká barva. Jako, kdybychom renovovali jakoby to auto. Jako asi jo, ale teda upřímně dost barvy na to vyplácáme. No to teda. Jakože... Já bych v reálu bych řekl, že jako ještě víc barvy vypotřebuješ. O, to nevím, tak to máš strojově, to jenom jakoby přejedeš, což tady ty vogo... A udělá se ti jeden stejný pruh, tady se ti nedělá jeden stejný pruh a okolo kostičky máš každou jinou, že jo? Aha. Takže plácáš víc. Já jsem se koukal i na upgrady, vlastně na levo máš shop, když si tak koukneš a můžeš si tam kupovat potom nějaký upgrady, zatím v tuto chvíli ne. No. Nemáme na to dostatek peněz a až od 400 si můžeš už kupovat nějaký jako věci. Tak to celkem za chvíli. Auto mám hotový. Já mě už chybí... 1%. Jo, já už ho právě mám. Mám dole i 55% hotovo, jako, ale to auto mně přijde, že mám celý hotový, takže... Ono je ve finále možný, že ani to auto celý to druhý nebudu muset udělat na 100%. Já mám 52,9 a jo, tady mi chybí předek. Aha. A mám to na 54,9. Ale to není to jenom to jedno auto, to je jako všechno celý ten level, víš? No jasný, ale tohle je zatím celý auto. A? 55, aha. Už mám teda celý. Jdu si vzít červenou, oranžovou, nebo co to je za barvu. Mně přijde taková oranžovo-červená. No něco, počkej, ty uvidíte. Jo, tak řekla bych, že dost sytá, svítivě červená, takže bych asi zkombinovala červenou a oranžovou, něco takového. Možná trochu žlutý. A máte fakt hodně svítivý auto. Ale je to pěkný, ale jako asi bych si takovouhle barvu nevybral na auto. Teda. Já asi taky ne, no. Musím říct, že mně se líbí ta barva, co máme my. Mně upřímně taky. Nevím, mám asi
To bude tím, že mám asi ráda modrou. Takže, dobrý. Mám 350 coinů. Já mám 395, takže já pokud udělám nějaký dvě věci nebo nějak jako pár věcí teďko tady, tak si budu moct koupit asi upgrade. Mm-hmm. Schválně, zkusím si koupit asi to, co budu moct. Hele, new item available, už mi to napsalo. Ano. Můžu si koupit novou pistoli. Mm. Hele, takováhle nová, vidíš jí? Jo, taková červená. Aha. Nebo aspoň a tato teda dělá jakoby kostku, ano. Že já kostky dělá, že to možná asi trošičku větší, aha. Ale nepřijde mi, že by to byl nějaký extra velký upgrade, teda ti řeknu. No, to ono většinou. Možná trošičku rychlejc to teda dělám. Jo, jako je to znatelnější, možná trošku víc, okay. Je jako fajn, že musíte udělat fakt jako sitou vrstvu, aby se vám to započítalo. Jinak aha. Já už teda můžu taky. Mám tohle? Nemám. Ještě tady mi to chybí, a tady do. Jo, nemám barvu, takže jdu si pořídit teda lepší. Ježišmarja, tady to má dost divný, jak to říct, jakože vůbec ten shop je jako zajímavý. Jo, je takový zvláštní. Takže jo. Já teďka budu muset najít to, co jako si chci pořídit. A jo, tady no. Už to vidím. Já furt nevěděla, kde to je. Ty jo, má hledat no. Pro mě už teďko dilema, já mám 97,6%. A nevíš, kde je to ostatní? Jo. Teďka by byla senada. No, musíte i zespora. Ty Vago, musíš Vašku stát u toho přímo? Sorry. Já to jo, a mně se to ukazuje, kde přesně teďko jako to nemám. Ono se ti to ukazuje, že to máš takový jako duhový najednou, jako v tu chvíli tam jo, na tom jo, místě. To vlastně bylo u těch židlí, u toho tutoriálu. Aha, jo, hele, mám to hotový, mám 100%. Oh, super, já nemám barvu. Takže já si počkám na Maki, aby to teda dodělala. To, že mi vždycky dojde nějaká ta barva, tak to mě dost jako štve. To mě jako štve. Vůbec se nedivím. Jdem to dodělat a uvidíme, co bude dál. No, dalo mi to celkem zabrat, chyběly tam strašně malý kousky a já to neviděla, tak jsem to musela tady dodělávat. Bylo to spíš už hra na schovku, na to, že najdi místo, kde jsi to nezabarvil. Super. Bylo to fajn divný. Oni ti dokonce to zhodnotěj, to jak fakt. Ti to šlo. No. Myslíš? Jo, no má, já jsem běžkou... Jo, a já už to vidím. Jak dlouho jsem to dělala, aha. 12 minut. Já jsem dostala dvě hvězdičky, no. Já taky. Pěkný to bude tím, že to asi trvalo dlouho, že to, kdyby to bylo možná po těch 10 minut, tak možná bychom měli ty 3. Hold, byli jsme pomalí. Já jsem tam fakt hledala prostě místo v podstatě. A dám ještě jedno? Jo, já už jsem se teďko připojila na druhej. Já jsem se taky připojila. Tady toho budeme mít trošku víc. 3 barvy. Jo. Já půjdu asi první na tu hnědou, protože to je takový to, co jsme ještě jakoby neměli, že to je vlastně, jsou stoly a lavičky. Chápu, já jsem šel na karavan, nebo co to je, mm-hmm. to bílý. Jo. Jo, to mě nejvíce, jako že zajímá, ale prostě velká plocha, chápem se. Chápu, tady ježiš, no tak ty stoly, to jsem asi neměla dělat. To musíš i ze spoda, ze strany. Yeah. A tak no. To je asi takový největší oser, bych řekla. Navíc by bylo nejlepší, kdyby se nám nějak zvětšila kapacita té barvy, protože to je fakt otravný to furt jako sbírat. Ale třeba co mě tady štve, takže si nemůžete dát osobu z první, nebo první osobu, že si nemůžete dát. Protože ta by se tady strašně dobře jako hodila, protože jako mám moc velkou hlavu. A já bych si to nejradši jako chtěla fakt přiblížit a vlastně najít právě ty místa, kde mi to třeba chybí, ale skrz to, že si nemůžete dát tu první osobu, tak to prostě nenajdete. Takže to je možná jako taková nevýhoda té hry, ale jako s tím se jako člověk musí asi trochu poprat. No já ti řeknu, že by to možná mohlo být dobrý hra ve VR-ku, pokud by to šlo, kdyby to bylo z té první osoby. No kdyby bylo, ano, ale což není, což je pravda, že by to bylo dobrý. Si to vím, že by si fakt měla v ruce doma, nebo jak máš takový ten simulátor toho, jak to čistíš. No jasný. Taky bylo dobrý. Ty kráso. To se pak musím pojít, jestli to náhodou nepodporuje ta hra. Okej. Okay. Jo, my tady máme dokonce 2 lavičky, nebo 2 sety stolů a laviček. Jo. Tak tohle to bude dlouho. Řekla bych, že to asi možná nedáme celý.
Protože to je fakt těžký. A navíc takový to musím to dělat i z této strany, očividně jo. Navíc k té lavičce se vůbec jako pořádně ani nedostaneš, jo. Já si chápu. Potrava je to. Jo. Já už mám 520 coinů, ty máš kolik? 380, 90. 380, 90? No, tak se to změnilo na 90, ne? Jo, takhle, a já, že, cože? Lavička má jiné rozměry, 80, jo, 90? Jo, ze spoda nemusíte, ale teďka nevím teda, jestli, jo, tady mi to ještě chybí. A chybí mi to ještě tady. A jo, z téhle okay. strany to je. Ty vogo, teďka hledat fakt místo to, co jako nemáte zabarvený. Jo, tady mi to ještě chybí. Tady to mám. Dobře. Tak jo, asi první lavičku mám. No, jdu na ten karavan, laviček jsem měla teďka dost. A už lavičky nechci vidět. Vím, že tam mám, ještě jednou, ale tohle bude taky asi jednodušší, protože mnohem větší prostor, větší plocha a bude to jako rychlejší. A mě je to rovný. A je to rovný. A nejsou tam záhyby jako přesně u těch laviček. Takže chápu, že máš fakt hodně, hodně peněz. Možná, co ještě taková nevýhoda, že vlastně vám tam překáží trochu ty ostatní hráči. Mm-hmm. To mi tak dost nesympatický, ale co se dá dělat, že jo? Žádná hra není dokonalá. Třeba jestli náhodou to potom nepřidají v budoucnosti, že by si ty hráče mohla odebrat, no ale těžko říct tomu, ano. No, měli by spíš přidat to, že to můžete hrát z první osoby. Já jsem to teďko taky chtěl opět totálně přihodit, jako přitáhnout na tu první osobu a nešlo to, já opět do hajzlu, sakra, protože to nejde. Mně to nedošlo, víš, v tu chvíli, jo, že jo? Jasný. Je to na prd. Jinak já mám 650, takže za chviličku už bych měl si koupit, nebo mohl bych si koupit větší větší nádrž. Já mám 5 kilo. Jo. Já mám 5 kilo, teda jako možná u tohleto levelu ho asi nechci ani dohrát, protože vím, že tam budu muset hledat někde místa, kde jsem to nezabarvila pořádně. Na 100 pro. A vím, že bych se tady úplně začala rozčilovat a normálně bych s tím asi za chvíli sekla. Takže doprčit, barva mi chybí. Mám 540. Aspoň ten karavan chci dodělat a to bude asi vše. Chápu. Já mám, by the way, čum, no. Já už mám větší. Jo, to je dvojtej, že jo? Já mám jenom jeden, jo. A ty máš dvojtej, jasný. Vypadá to, že to je dvojtej úplně. Jinak v tom karavanu někdo je? Ježiši. To je scary, jakože z mojí strany, jako je tam vidět má postava, že on prostě čumí s tou karavanu. Okay. Když a divně se tváří, no to je fakt divný. Pak se kouknu taky, já dodělám jenom tuhletu stranu. A půjdu se podívat taky. Bylo to fakt až tak děsivý. Jo. Doprčit zase barva. Tak se rovnou kouknem. A možná bych to tady ukončila. Co ty, Vendo, na to? Nebo tak zkusí aspoň tu lavičku. Jo, aha, už to vidím. Nějaký, ne že trosečník, ale ten, co prostě šel třeba kempovat, nebo tak. Jo, ale že tě takhle sleduje prostě, jestli to odvádíš dobře, nebo já nevím. Možná. To je otázka. Fakt divný. To je otázka. Zkus si prosím ještě ty lavičky. Jo, já jenom chci mít ten karavan úplně kompletně na 100%, protože mi přijde, že už asi mám hotový. Ale to nevíš, jestli to budeš mít na 100%. To třeba, škoda, že tam nemají přímo napsaný, že karavan 100%. Chápu, že to je pak takový to, že musíš prostě, nebo účelem to, aby si pak hledal tu chybu, kde jsi to neudělal pořádně. Tak, už mám hnědou, už jsem ready, takže jdu na to. Tak, zkus to. Tak, ukáž. No, tady by se fakt první pohled hodil jak hovado. Sakra, tak to je, co to je, bohle můj? Jo, to já nevím. Schválně, takhle to hezky pročistím. Ale jako na jednu stranu musím říct, že mě ty renovace, jako no. Ty simulátory renovací jako docela dost baví. Poslední dobou já jsem teďko nedávno hrál jako ještě na počítači i jakoby něco podobného, nebylo to teda přímo v Robloxu, ale bylo to, že si renovovala auta, že jsi, nebo i motor celý renovuješ a takhle, jo, a to mě tak. Taky docela bavilo. Takže musím říct, že jako teďko ty simulátory mě přijde jako tyhle ty renovovací, nebo celkově, že se jako kdyby s nima roztrhpitel. Jo, jasný. Řekla bych, že prostě bych to asi zařadila do takového toho kontentu, když, nevím, když si jdete zahrát, já nevím, jestli to ještě v dnešní době někdo hraje, jo. Ale za nás prostě super hry a takhle jeli hodně, jako stránky, tak prostě jako ty oddechovky, jak tam vždycky jo. Máš napsáno.
Tak tam bych to zařadila. Jinak já si jdu teda pořídit ten na ty záda za 700 a budu mít teda krásný taky. Tak aspoň zjistím teda, kolik barvy se do toho teda vejde a jestli to je vůbec jako nějak bylo dobrý vůbec ta koupě. Ale ze spoda to nemůžeš, co? Ne, ze spoda ne. Co jsi právě říkal, proč to tam nejde? Trošku divný, no. A jasně, ještě tady. Jako asi nějaký pokrok tam bude v tom, že nepotřebuješ už tolik barvy, že jako díl ti vydrží. Ale co si budeme na tohle to, aby si to měl hodně přesný, tak vyplácáte fakt hodně barvy, takže ani vám to jako nepřijde, že nějak jste ušetřili. To teda. Takže asi tak. Já mám teda takový, jako řekla bych, že tak 3/4 toho karavanu. A asi bych to tady ukončila, už mě toho z toho trošku bolí oči. Takže asi tak a navíc mám strašný hlad a chci už obědat. Takový to, ano, za chvíli prostě oběd. No nic, Mak je hladová. Mak je hladová, ano. No nic, my se vidíme u další videa, takže doufám, že se vám to aspoň trošku líbilo. Ještě jak je to opět Painting Simulator, myslím si, že jakýkoliv, když si zapnete, tak prostě je to furt něco podobného na to stejný brdo, takže asi tak. Mám skoro 50%, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.